Takže nazdar lidi, moje jméno je Indy.cz a vítám vás u historicky prvního dílu našeho historického let's playe na historické verze historického Minecraftu. No, takže konec lacných vtípků a pustme se do hraní, abych vám objasnil, co se tady děje a o co vlastně jde. Let's play, který rozjíždím v tuto chvíli, se nazývá Kapitoly Minecraftu. Vzhledem k tomu, že v levém horním rohu, což je přibližně tady, vidíte Minecraft Alpha V1.04, což je první survival alpha, která kdy vyšla, tak jste možná pochopili, že se v této Let's Play sérii budu věnovat hraní původních verzí Minecraftu. To znamená, začínám první alfou, což je Alpha V1.04, a budu pokračovat až k nejnovějším verzím. A možná se ptáte, jak to bude s tím, když třeba vyjde 1.5 a bude se muset půl roku zase čekat na 1.6, tak nevím, jak to s touhletou sérií do té doby bude, ale každopádně každý další díl bude nová verze. Možná se ptáte, taky si možná říkáte hlavně, že vlastně dřív než Alpha ještě byl InDev a poté InvDev, což je sice pravda, ale do toho se mi nějak nechtělo pouštět, protože to má úplně jiný generátor světa, který by se s každým dílem vlastně změnil, takže v případě, že byste i tak měli zájem vidět InDev nebo InvDev v akci, tak rozhodně to napište do komentářů a já se například pokusím udělat pro vás nějaký bonusový speciální díl kapitol Minecraftu. Takže pustíme se do hraní. Můžete vidět, že v této verzi skoro vůbec nic není. Je tam toho vážně opravdu málo. Chybí tu postele. Vidíte ještě, jak se tu stříhají ovce. Je to prostě... Má to pouze pár základních funkcí, které Minecraft obsahoval. Rád bych řekl, že jsem začínal na téhleté verzi, což by ale nebyla pravda, protože jsem začínal na Alfie V1.2. Takže na to se těším, protože to si opravdu užiju. No, co říct dál? Možná jak jsem k Minecraftu přišel, abych předešel všem možným otázkám. K Minecraftu jsem přišel vlastně... Ne jako všichni, no většina, kteří tvrdí, že jim o tom řekl kamarád. Já jsem se jednou takhle díval na Gamepage, což je můj oblíbený herní pořad, říkejte si, co chcete, ale vždycky to byl a vždycky to bude můj nejoblíbenější herní pořad. No a tak jsem koukal, že jo, jednou na Gamepage a tam byla recenze, ukázka Minecraftu z nějakého multiplayer serveru. Vidíte, teď mi vypadly třeba tři bonusovce. No a já jsem si vždycky představoval hru svých snů, která by vlastně hru svých snů, která mi nabízí neomezené možnosti vlastně těžit, stavět a tak dále, a dosud mi to žádná hra pořádně nabídnout nemohla, takže jsem byl naprosto úplně odvázaný z toho, když jsem viděl Minecraft a hned se mi to líbilo. Hrál jsem to asi prostě 4 hodiny bez toho, aniž bych věděl, co je to krumpáč, co je to lopata, jak se to kraftí, jak se to používá, prostě jenom s holýma rukama jsem chodil a zkoušel jsem všechno možný různě kombinovat tady v tomhle, že jo, jak to funguje. A ono toho moc nešlo, že jo, tak jsem koukal na nějaký tutoriály, jaký všechny zázraky se s tím dají dělat, a byl jsem nesmírně překvapený a hrozně se mi to líbilo, protože hru s takovýma možnostma jsem dosud fakt neviděl a ještě teď vlastně si myslím, že není pořádně hra, která by se Minecraftu mohla rovnat svojí originalitou a obsáhlostí a vlastně možnostma, a proto mě Minecraft vlastně pořád baví. Hlavně protože Minecraft je lehce upravitelný, zajdete si na Minecraft forum, kde máte 4000 módů, některý z nich si stáhnete, můžete si to obohatit například i texture packem, a vlastně tahle ta hra je nekonečně upravitelná, což je super. Jak vidíte, nedá se tu masovat stako, stakovat maso, protože to ještě tohle a spousta dalších věcí v těchto verzích nešlo. A jenom pro informaci, jeden díl bude trvat zhruba 15 minut,
A nevím, jak to udělám, chtěl bych občas, jednou za čas udělat další díl, jako nějaké poděkování za to, že mě aktivně na tomto kanále sledujete, za což jsem ovšem moc rád, že jsem dostal příležitost se na tomto kanále projevit, ukázat a dostat vlastně, a to už jsem říkal, že jo, dostat příležitost, no každopádně jsem za to moc rád, že tady můžu vlastně natáčet, protože mě odjakživa bavilo být týmovým hráčem. Takže jsem byl hrozně rád za tuhletu příležitost, ale já furt odbíhám od tématu a nevím, u jakého tématu jsem skončil, samozřejmě. No, co k tomu dál říci? Nechci chodit nikam daleko, protože... co? Protože... jo. Že tady hlavně není postel, takže se tu nemění spawn point. Když kdybych umřel, tak budu muset 4 kilometry odcházet. Což se mi ovšem nechce. A pravděpodobně si postavím baráček někde tady. Nejlépe hned tady. Nebo spíš na místě, kde jsem se spawnul, to je tam. Takže se tam vrátím, nebudu chodit nikam daleko. Jinak tahle ta verze používá ještě původní, vlastně původní ne, jeden z prvních world generátorů, jak vidíte, stromy jsou tu téměř totožné. Krásná zelená travička, krásné zelené listí, žádné jiné barvy, které nám znepříjemňují naše hraní. Některým to samozřejmě znepříjemňuje, některým se to líbí. Já například nemusím, když v poslední době hraju Minecraft a pokaždý, když přejdu do nějaký jiný části, jak jsou tam jiný barvy a tak dále, což ovšem nemusím. Proč mluvím sakra spisovně? Takhle spisovně nemluvím ani normálně. A už zase, jo. Všimáte si toho. Ne, to není vtipný. Že prostě najednou mluvím hrozně spisovně a nepřirozeně. A já sám, když se koukám na nejmenované let's playery, který vlastně ve videu mluví jako kniha, tak mi to přijde hrozně nepřirozený a vůbec se mi to nelíbí. A teď sám tady prostě používám takovýhle výrazy. No dobře, konec všech různých hádek a dohadů. Začneme s prvními kroky. A jak jistě všichni víte, tak první krok je vždycky položit bednu. Položil jsem bednu. Mým dalším krokem bývá dolování nějakého kamene kvůli lepším nástrojům, což provedu tady. Jinak nemám rád baráky ve skalách. Mám radši, když si postavím baráček celkově. Taky se mi hrozně líbí stará textura koblu, protože je úplně nechutná. Takže se připravte na to, že budu stavět výhradně takzvané koblhnusy, což jsou vlastně baráky z převážně jednoho materiálu, a tím je cobblestone, který navíc v téhleté verzi vypadá hrozně divně, takový hrozně hrubý. Ale tak bude vypadat většina mých staveb. A to doufám, že jich tím pádem bude dost. Já si směju jak debil. S prominutím. Ale když sám se poslouchám, tak si přijdu prostě, že se směju jak... A prostě celkově, že jo, se vyjadřuju. A to je jedno, nebudeme tady teď řešit, jak si sám sobě připadám, že jo, samozřejmě. Tak jo, udělám si nějaký základy pro domeček. Hádejte, z čeho si asi postavím. You are right. Měli jste pravdu, jak řečeno v překladu. Protože chápu, že většina z těchto diváků ještě neovládá angličtinu. Příliš dobře. Nadpoloviční většina by teda zvládat měla. Ale nebudeme se tady dohadovat o tom, kdo jak zvládá angličtinu. Jupí, uhlí, to se samozřejmě hodí. Protože v téhletý verzi, snad až do nějaký verzi bety, sakra už se stmívá, není k dispozici... sakra, a teď jak se to vyslovuje? Prostě dřevěný uhlí. Když si vypálíte v peci uhlí, tak to není možný. Až do nějaký bety to prostě neexistovalo v žádném případě. A to doufám, že nebude nějak extra problém.
ale už se jakože docela hardcore stmívá. Takže já tady ještě dohentitotím tohle. Abych si tady mohl postavit aspoň základní surviving ohrádku. Hlavně základní surviving nástroj, že jo? Na to by se nedalo zapomenout. Hned jsme ho testovali, což je super. Tak a já vás tady nikoho nechci, ovčatka. So, jak to udělám? Sakra, ale teď je fakt děsná tma a vy vůbec nic neuvidíte. Tak to moment, to já si budu muset udělat halus moc torčí. Celých 12. Impossible. Torč. Jak vidíte, torče tady ještě nemají moc velký dosah. A ty přechody těch světelných těch zón jsou takový hrozně hrubý. Nevím, jakou mám difficulty normál, takže já si dám easy. Protože nechci dávat peaceful, ale zase jsem dost velký strap na to, abych si dal normál, protože vím, že bych za chvíli umřel, i přesto, že jsem vlastně teoreticky hned na spawnu, tak i tak by mě to docela mrzelo. Takže já jdu kutit. Budu kutit a u toho vám budu něco zajímavého povídat. Což bych teda měl zvládat, ale v tuhle chvíli mě žádný téma nenapadá, což by se stávat nemělo. A já doufám, že do příště budu mít o čem mluvit, čímž vás samozřejmě vyzývám, abyste nám psali co nejvíce pěkných i nepěkných věcí do komentářů. Samozřejmě nepěknou věcí nemyslím, fuj, to je trapný, ale třeba vlastně to je jediná nepěkná věc, kterou nám můžete napsat do komentářů, takže je tam nepište prostě. A je to vyřešený a všichni jsou šťastní, nikdo nebude muset brečet. Jako já. Ne. Blížíme se pomalu k 15 minutám, protože teď máme nějakých 12 minut, takže vůbec nevím, proč jsem to řekl, protože máme ještě celý 3 minuty před sebou. A já prostě melu blbosti. Schválně, dám si F5, pardon, já jsem vypl nahrávání. Dám si F5, můžete vidět, jak hezky se ten panáček pohybuje. Tohle zůstalo ještě z Indevu. Teď jsem buď narazil, nebo mě... Teď ten krásný moving zůstal z Indevu a hrozně se mi líbí, protože to je hrozně epický. Mně vypadalo... Já jsem to zase vypnul. By mě zajímalo, jak by to vypadalo, kdybych sprintoval, kdyby tady byla možnost sprintu, že jo? Což není, že to přibyla někdy v verzi 1.8, tuším. To bych teď fakt lhal, takže vám to nepovím. So, tady si udělám nějakou ohrádku. Tady bude ohrádka. A ta ohrádka bude končit tuto. Tak. Takhle. Tady. A tady budu mít svůj skromný baráček. Ne. Tady bude okno. Raz, dva, přesně tak. Tady bude okno. Tady bude okno. A raz, dva. Tady bude okno. A budu tady mít takovýhle okenní impérium. Udělám si dveře, které mi budou naprosto zbytečný, protože mám ve zdech díry. Ale co? Takhle. Plesk ho a tady to jsem tam dal špatně samozřejmě. A tady se vlastně dveře ještě ničí pomalu a všechny tyhle ty nástroje se ničí hrozně dlouho. Aha, nic. Dobře, takže tohle to by bylo asi pro tenhle ten díl kapitol Minecraftu všechno. Já doufám, že se vám díl líbil. V případě, že se vám líbil, tak nezapomeňte zanechat nějaký pěkný
povzbudivý komentář, po případě like, po případě subscribe. A úplně při nejlepším byste mohli náš kanál vlastně sdílet mezi kamarády, kteří mají Minecraft rádi a baví je sledovat Minecraft a let's play celkově. Sokruš. Takže ještě jednou děkuju, že jste mě sledovali, děkuju, že napíšete nějaký povzbudivý komentář, případně nějaký kritický komentář. Kritický samozřejmě myslím komentář, který obsahuje kritiku, ne že by měl být nějak kriticky převratný. To je jedno, zase melu blbosti, když už dávno nemám. Každopádně ještě jednou děkuju, že jste sledovali tento díl, mějte se hezky a u dalšího dílu se snad zase spolu uvidíme, takže čau.